Teď zde moje jméno je Melman a já vás vítám u toho, co ode mě prvního suverénně prvního gameplaye a jako takovou rozehřívačku jsem si vybral hru Piráty z Karibiku na konci světa. Co říct prostě v této hře, já si myslím, že to moc lidí jako youtuberů nenatáčelo, ale není to nijak moc známá hra, ale já jsem ji hrál, když mi bylo asi 10-11 roku, to je asi 2 roky, teď už 3 roky zpátky. A hodně mě to bavilo. A teď se k tomu vracím. Mám tady úplně k těm finálovým už jsem doběh ve víru, to je ta poslední, to jsem nemohl dát, to jsem se úplně vždycky do toho naštval, no víš co. No takže mám tady teďka no počkej. No víte jak to myslím prostě. Teď si zahrajeme hru Piráty z Karibiku a nebudu to zakecávat, dáme novou hru. Tady máme v nastavení můžou být 2 hráči. Jo, ok. Já hraju na klávesnici, ale hráč 2 může hrát na taky. Nemůže hrát na klávesnici. To je ten problém. Jo, takže s Keksem nevím, jak to budeme hrát. Zátoka. Jo, dobrý. To je vlastně tady ta lokace. Máte vlastně postavil a bla bla bla. Ale to si uděláme potom v tom nějakým zakecávačce, no. Tak si dáme příběh, nový příběh, hotovo. A počkejte, já teďka tady střihnu a přenesu si telefon a budu si odpočítávat čas. OK, takže už jsem zpátky. Jak vidíte, nevím v jaký to bude kvalitě, ale natáčím to na 50 fps. Jo, jsem to úplně zapomněl. No jasný. OK, takže ovládám to šipkama, hlavní útok mám na X, ten lehký mám na Y a jo, taky čapnutí mám na C a Shift mám, jo, že se bráníš. OK, takže to bychom měli tak, tady by mělo být kurže, ano, jasný. Takže to si seberem. A jdeme na to. Tady to si ještě pamatuju, dál si ten příběh už moc nepamatuju. Jasně tady, no, počkej, ale jako, aha, tady nic nebude, OK. Jako my můžeme zachraňovat ty kuře, dáme si. Můžeme zachraňovat tady ty rukojmy, ale nebo si to tady můžeme, a škoda, to nemůžeme. A to je jedno. A jsem myslel teda, že to tady půjde prolíst, no to je jedno. Nevadí. A jo. Když asi to stopněte, jestli to budete chtít číst, já to číst nebudu, kurva. Jasný, já to prostě, jo, komba tady ještě jsou, tak pojď, koblížku můj, he. Ježiš, já jsem dřevák, ty vole. No, dobrý. Nevím, jestli tady bude slyšet ta klávesnice, jak tady to by mohlo být slyšet. Nevím, fakt nevím. Ale asi si to potom ještě přenastavím, no. Tak, hotovo. A jasný, vole, troubu. Nikoho to nezajímá, můžu to bez rád, že pustím. No, ok. Kdybyste chtěli vědět, jestli tady tu hru, kdyby se vám líbila, to jako, no nevím, no. Ale tak jako budu v to plně doufat, se vám bude líbit. Fakt. Kdyby se vám líbila, tak určitě napište do komentářů, nebo mi to dejte jako vědět lajkem, já to pochopím, že prostě chcete, abych to třeba natočil s Keksem, jako, že bychom tady hráli 2, víte jak to myslím. Jo. Kebab? No, tak to bych si dal, no, ježiši. A kočička, ale. Haj, zase nějaká. Já už to neumím vůbec, dobrý. No, 2 díky, dobrý. Jsem se ale jako chtěl ještě do té prdele líny tvrdý, vole, špekatý kopnu. OK, no ale nebudeme prostě nadávat. Budu se tomu snažit vyvarovat, i když jsem z běžného bitky. Jsem z běžného života zvyklý prostě mluvit prostě, no to je jedno. Každopádně asi, jo, to je dobrá,
Můžem to takhle přeběhnout, ale počkej. Seru na tebe. Mě vždycky trošku trvá, si to tady to přehodím, mám to na Dčku nahozený. Takže mě to vždycky chviličku trvá, než to prostě přehodím. Ty věci z normální šavle. Tak, tady bude menší pika, boom! Jsem zavodil o mikrofon, to nebylo tolik slyšet. Ok. Tak, jdeme nahoru. Super. A tady, jo, tady se mrtně bede. A můžete si schválně tipnout, co v nich bude. Čekám. Ne, seru na vás. To v tom obyčejný prachy. Tady, stejně nevím, k čemu jsou. Je to, jo, mimochodem mám to plnou verzi, jo. Takže budeme mít celý příběh, a když byste chtěli, tak jako, ne, dobrý. Tak z toho můžu natočit i let's play. To už jsem říkal. Ok. Kix fakt nevím, co bude natáčet, ale tak to vám asi řekne, to bude asi sám on vědět nejlíp. A když tak vám to v jeho Hej, počkej to. Chcete mi říct, že ta koule je bagnutá? Je nejde Jo, aha. Ne! Ty... Počkej. Hej, ta koule byla bagnutá, ona nešla ven? Ty vole. A jako tady v té hře moc bugy nejsou. A super. Jde zabít krysa. No, nebudu to zkoušet, potom to možná zkusím, jestli jde zabít ta krysa. A tady si parádně, tady bude střílečka. No, jsem si myslel, že se zalaglo. Jo. A jako ta grafika ty hry není špatná. Počkej. Jsem taky ready, pičo. Ty jsi debil, Jacku, ale... Či dám do držky příště. Se ještě... Počkej. Ne, tak z hurta. Jasně, to tady mají... Do kundy, ty mě neser, ale. Zrovna ne ty špeko obří. Jau. Tak. Dobrý, 2 kuřata jsme dostali. Ok. Aha, tady se nedá skákat. Super. Vás zachránit nemůžu. Že tady se ještě vezmu bednu. A bambitka, to se bude hodit. Tak. Další, dobré. Tak, tady se jdeme pěkně dolů. OK. Ježiši Krista. Co se tady bude dělat? Lehký útok. A tady to mi nikdy nešlo. Jo, super. Neudělal jsem to. Haha. Do kundy Jackie, vole. Zpamatuj bojuj! No, jo, tak já jsem mačkal Dčka, seri, vole. Seri. Nebudu se s tebou Hele, hoší, mě to moc nejde. Jo, počkej, já jsem si vyplejtoval všechny kuřata. No, hej, počkejte, já vám chci něco ukázat. Počkej. Čekej. Já se mi to povede. No, to... Jo, je tam, tady to byla ona. Super. Počkej, to bylo všechno. Co vždycky myslíte, to je další. Co s tím měl vždycky problémy s tímhle? OK. Jsem to dneska tak rychle vyřídil. Dobré. Tak, jedna část mostu je dole, druhá část mostu bude dole. Tak a teď ještě jdete, jo, tamhle jsem to zahrít. Tak a teďka ještě ta třetí část mostu. OK, zkoušel jsem je, ještě když jsem si to hrál tak jen tak jako za kamerou, tak jsem zkoušel, jestli to jde je hodit do ohně a nešlo. Si neuhořili. Nebo aspoň se to nepovedlo. Protože mi to, počkej, tam se nedá jít? Ne. Protože jsem mi tam zkoušel házet, ale vždycky jenom hodili tlamu a nic víc. Ježiš, já mám škytavku, ne. A vedlejší úkol splněn. Super. Dar. OK.
A teďka se jdeme sem. Co bude tady? To už se nepamatuju. Ježiš, špek boost, tohle. Ach jo. Drž hubu. Koho nezajímáš. Tak pojď si pro to. Parádně. Kurva. Se s tomu vyhnu. Špek boost jeden, vole. Já ti dám. Spát se v mekáči, vole. Máš se spát v KFCčku, hajzle. OK. Počkej. Jo, OK. Tak, tady si krásně uvolníme cestu. Tak, dělej. Tak, hodíme mu tam bombu. Snad se nebude zlomit. To se nepovedlo. Jau, parchante. Dobrý kurže. Hop, tak. OK. Ui. Máme si time. Jo, ještě minutu. OK, tady zase bude pikaboom. Proskčo. Proskej. Je. Ježděku, ty seš lama, vole. Kdo byl Turner tě učil šermovat? Čekej, nažer se. Tak. A jdeme se. A 10 to už bude konec? Jo, konec. No, už jsem chtěl říct, že to je hajzl, ale v podstatě nám zachránil život, když nevím tak ale fuj, Jackie. Black Pearl. To jsem se bála. OK, tak to bychom měli, to by bylo. Takže, pokud se vám tento díl gameplaye hry na Piráty z Karibiku líbil, určitě zanechte like, sledujte nadále náš kanál, můžete, nebo jestli fakt jako, pokud se vám to video líbilo, tak určitě odebírejte kanál, dejte tomuhle videu like, napište, co bychom mohli zlepšit, ale můžete i video sdílet, takže já už se s vámi pro teďka rozloučím a zdar!